Čau, chcel som začať baviť uhá rany, takže to mám pre teba jeden dosť čisto opečený zo strich zo streamu a v blízkej dobe sa určite objaví ešte jeden. Nebudem teda zdržovať a poďme rovno do hry. A mi nepadajú jablka vôbec. Dobre, tak nepodzem. Tak ja naťažím viac a potom sa podelím. Na. Presne preto som ťa som zobral. Ale aby si mi tu otrošil. Teda čo? Ja mám sa mu rozbierať jablka. A tak nájdem kejvu. Čože nie je úplne ideálne číslo, nebudeme si klamať. Môžem vziať tú vodu, prosím? To server ma nemá rád. No ale nič nemám. Si otvoril, či nie? Tu mi to tu stojí cez celú obrazovku. No teraz ale pôjdem von. Minus. Čap typko. Boty by som hodil nejaké protectionové, keďže mám drap depa a potom ne. Potom vlastne chestplay, ktorý si už viem spojiť. Chestplay už mám na spojenie. Len nemám. Nemáš vôbec protection na botách, he? Ne. Aha. Na koľko máš ešte potky? 4 minúty, 3. OK. Crit combo do seba. Fú, toto bol dosť close. Team u mňa. Idem. Tak, kde? Idem do... Aha, to nie je team. Tak som to chcel vyzrieť. No, neviem, ako si... Máš ship? Skús ho zastreliť. Už nemusíš. Ježiš. Nom. Ale pohoda. O, má luk. Dobrý. Ale bank mi mer mi vypočítal 80% simprejť. To znamená, že som sim. Kam ja vôbec nemám aim. Úplne lieta crosshair. Skapem. No ryb. Ja sa nezachránim. Ty nie. O, čo? Čo tam je? Toto som úplne nečakal, no. No a teraz sa zabije Mordor. Ale... Ciko. Ne, dobre. To bolo close. Ja sa to vystavím v rohu, aby som vás nevyrušoval. Zabila typka Oakwood flankami. Počkej, mi sa minú potky, dokým mi dohráte. No inak. Tak pojedeš na opoz, no? Ne, mám ešte na rekel. What? Ja som mal... Oveľa viacej HP, preto som to tak proste stále pušoval. A odrazu z ničoho nic 8 HPok behom, ako z 8 srdiečok behom 3 hitov na nulu. Hej. Sa proste rozbil chest play v tú strede fightu. Nevadí, GG. Ok, vyzerá, že už doma. Cúr, tak si prešli si ešte môj první správu, počkaj Drago. Aha, Drago začal cvišiť. Ale... No to hej, ja som mu napísal, že či ideme 2v2, on ma normálne odmietol, že pôjde cvičiť. To som bol celkom smutný. Tak ale, stará sa o seba. GG, good job. Tu sú nejaké killy. Aha, to sú tie jasné. Jestli si mne zastavíš, tak ti děkuju, ale jestli si proti mne, tak stop!
Jako... Můžu tady... Nemiho, jako... Ty prepač. Kurvo, já tady nedělám nic, nic. No mohl bys mi nějaký armor, nemáš náhodu dobrý? Nedám ti nic. Já jsem medic, jsem se obokl od vás, já už jdu za váma. To je nějaká Nicole. Nicole? Tak počkej. Dáme ti regen. Medic, bež. Zastavej se. Pekne. Idem. Mám ťa. Let's go. No ale co, tak teď dostávám. A jak vtipne, ne? Pekne, Magix. Pár sám boku, pánové. Gepuj, Magix, jsem tu. Prihrávám. Dobrý den. Zastavníme ji, pojďme. Ale já bez rodu jsem jak tělo bez duše. To bylo velmi poetické. Kraftím rod, no mají... Kámo, já to sleru, kámo. Já klipuju to. Normálně ti actually říkám, že já jsem ten bucket dal. Nepříjemné. Jo, máte tam ze mě šátme zpětku na mojím mentoru, no. Počkej, tyhle, musím zachránit Jakuba. Pohodě, dám ho. No. Jeď na to, jde. Ještě tým, takže. Vlastně, ale tak nemusíte... Nežíš, ty máš rod? Ne. No. Pobral jsem gaply. Jakub. Mám stack gaplo, Magic, tak pojď sem. Dej mi půl stacku, kámo, já mám 3. Mám stack, kámo. Potřebujeme ty boty, ale ty tvoje. Vytradujem. Ty, čo jsem ti dal. Jo, no, potom takže to dopadne jak minule, vole. Já ti hodím své brnění a pak nebudu mít nic. Ne, len boty. Tu máš, budeš fire protection, alebo tak, blast protection, vyber si. Je tam dep. Ne, jak jsem ty protection traky. Vždyť jsem ti je dal, ty kriple, ty jsi možná vyhodil teďka. Super, ztratili se, vole, co jsem, pan Báťa, ty kokot, nebo co? Kde jsou ty boty? Ej, to nemyslíš vážně, Jakub, ty vole, v radě. Podívej se na stream, kde mám boty? Blast protection projectile? Daj si s tím, jak máš na sebe. No, tak ty jsou tyhle ty, dej si je, no. Dobro chuť, ty vole. Ne, jak jsem protection trojky. Nemá, ty mi neměl, tak se mě hodil někam. A daj mi rod. Ne, daj nedám. Rod. Nedám. Rod. Daj mi rod. Nedám. Se numé despawnem. Ideš. Mám lepší protection. Thank you. Thank you. Good fight. Ale už tak nám připojil nějaký Mr. Tony. Tak aha. Pojď vy, to... Vejl, poslední. Poslední. Ty bude se znovu spomenout, co je Vejl, ty vole. Loch Nesska se tam vyšel zatáhnout. Loch Nesska, chobotnice, ty koko. Já mám holou píču. No dobrá, já bych šel nejradši nést nějakou novou kejvku. To ti mrdá. Já nemám čas, pojďte tady. Že imagine být Slovak, týpek, no? Skep. Imagine být Slabko. Jakub, trhej. Týpek nemá boty, kamo, tady běhá boss. Běžím. Tak to mám. Ano. Ej, Avenge mi jde. Ty vole, Avenge dostal jak blázen. A týpek dostal jak blázen. To jsem ti vyžral, jsem. Gaplovat může, ale kámo, kryt kombo startne z pěťky úplně. Úplně neugapluješ. Dva je celkom staknutý typci. Už len jeden. Pojď sem! Aha. Nice. Vidím tě. Nice. GG. Máš rod? Jo. Dobra. Dám či mám vzadu. Avenged. A Adis. GG. Ty beru jak piča, kámo, halo? Tak nemám protection, že jo? Necháme, prosím. Adis, vyfačím ti cicinu, když mi nemáš. Tak. Nedostaneš fajočku. Psychologické testy a teraz aj postupovky do patoročka jsme robili znova. Ty vole. A ty jsi měl kolik, Gajo?
Jsi měl tak 140, ne vole? Tak to nebudeš mít asi 50 IQ. A ty, ty jsi na nějakém 8letém tom gimplu, nebo jak, nebo? Ho! Jo, pěkně jako. Tak to jo, ty vole, to bych ani nesložil, ty vole, jsem parvo slepý skoro. Nice try, Jakub bojoval. Aha, ty žiješ ještě. A to nie je těžké, tak 3 minuty. Kamo, 3 minuty. A ty... Nice! Jakub. Kamo, za 3 minuty 12 bare. To je... Pojď, ten jde. A ty jsi napsal jenom ok do chatu. Prepáč, Adis. Musel to byť proze. Ty vole, poď, Jakub. Oh, gapni, gapni, nice. Jestli tohle prohráš, mé v srdce vyhráš. Nie, nie. Nie, kámo. Nice try, bro. No jo, občas sa mi rozbije čas playstrady fightu, občas pustím kapo skôr a nedostane regen. No než, ďakujem, že zberiete toto video, ak to bavilo, zanechaj like, odber alebo video zdieľaj a príde na stream, kde pomôžu momenty, môžeš vidieť aj naživo. Zatiaľ čau.